Tak jo, a vítám vás v dalším partu, dámy a paní, naší série Duke Caribbean Life's Beach. Skončili jsme tam, kde předešlém partu po dalším strašném bloudění, dalším strašně zdlouhavém levelu, kde jsem prostě už musel provést tři, abych se podíval, kde to respektive vede, takže... takže opravdu, jak říkám, zas bylo o zabavu na polovičku předešlého partu postarané. Tak a jdeme dál. Tak jsem zvědavý, kde to teďka tady vede. Takže už... jako, co jsem se tak díval právě do toho video walkthrough, tak tohle to měl být předposlední level, jo? Jo, někdo mi psal, že jsem mísnul jeden secret tady téhle z té hry, secret level, jo, abych byl přesný. Tak já jsem se rozhodl, že jakmile dokončím tady tuhle tu sérii, jo, až projdu i tím finálním levelem, takže zkusím potom se do toho secret levelu dostat. Jo. Zjistil jsem jako přibližně, kde by měla být ta jeho poloha, měla by to být druhém levelu tady téhle z té hry, takže potom to jenom najít, no. A když tak se při nejhorším podívám potom zase do toho video náboru, ať to prostě nezdržujeme. Oj! Tak, ze tří stran, ze takého malinkého prostoru. Mě zavedli. Nic nebudeš. Něco nám tady. Co nám tu zase pouncá. Není dobrý. Můžu se potopit? Můžu. Ježišmarja, to tu. Najednou tolik těch, předtím nikde jsem neměl kam jít a teďka tady toho tolik zas. Podíváme dolů, když už tu jsem. Aha, k čemu to tu je, jako tady tohle sto. Dobrá, no. A jdem tu. A nevidím ani ně. A taky nic, tak aspoň teda vím, co a jak. Tak podíváme se tady. Pana strupíka. Tak. Jestli ještě tu seš nahoře. Tak. A tady se mi to rozbilo. Dobré vědět. Sem? Oj! Co mrde? Něká kajma. Počkej. Ne! Ty hovado! Ty hovado! Tak asi podám takhle. Ty. No tak! Do prdele, máš to jenom kruh, vždycky jsi chcípl na jednu ranu a teď? Co to na mě zkoušíš? To je akce a reakce, vole, já vystřelím z kokonautu, vybuchne strupík a v zápěti vybuchnu já. No vole, ze sedmi životama, to jděte do prdele. Ty vole, jak on mi může skrz tu sochu přestřelit? Jaká sošní penetrace, vole, nebo co? Ty mi dejte nějaké papu nebo něco. Jsem jako otevřel. Jak tak koukám, tak nic teda, no. Další chobotnice. Tak. Jdou řeči. Au. Vole, ze sedmi životama asi fakt vylište jako, to ne. Prostě buď já zapínám DN Cross, což je cheat pro nesmrtelnost, nebo...
Tak kurva, tohle je diskriminace. On si proto přestřelí normálně kokos a já nemůžu ani prostřelit tam vodu. Tak. Jsem se nervnul, teď mi to najednou začalo jít, ne? A je zdechní, kurva. A co jsem otevřel, ha? Fakt by mě zajímalo, co se... A jo, tady ještě jsem předtím, myslím. No dobré, ale co jsem otevřel? Si naserte. Já vás kašlu. Nechcete mi prozradit? No dobrá. Co? Jak to, že ho neslyšet pod tou vodou, jak řve? Ne, tady to je na rozkřupnutí. Stěnička. Tady to... A jo. Apu. Tady taky nechci. Já jsem to ještě odbouchnul. Jo, zde jsem to od... Ty vole! Tady taky ne. Tak krucifix. Tohle to zase je nálada teďka na to natáčení. Jsem se nervnul a už to jde zase hnedka pěkně poznat. Zase to jde hezky poznat. Počkej, tady je... ťapka nějaká. Se secretem akorát. Počkej, co jsem to... Já, aha, hele, počkej, tady něco... Jo, počkej, tady něco otevírám, ukaž to. Ty vole, jak to mám vidět, tohle z toho? Jak tohle mám vidět, sakra? Co je tohle? To je strup nějakej. Tady? Někde? A, dobrý. Tak, teďka najít... Kde byl ten červený vstup? Teda červený, modrý. Jenom jí poznávat barvy. Kde je to? Jo, tady! To bylo nějaké moc snadné na nalezení. Oj. Aj! Proč? Proč tu jste? Proč tu jste? Vůbec mě nezajímáte. Co tady jako? Já zpátky mu. Ty! A dost. Země, hňupa dělat nebudete. To vám zakazuju. Dobrej den, co vy tu klečíte? Čekáte na mě, nebo co? Hele, hele. Ještě jsem to rozbil. Počkej. Aký komrét. Počkej, co to tu? Zdechni. Ježíš. Ježíš! To víš, že jo. Vede to tu někam pod vodu? Předtím tu někdo někam odešel? Ne, ale jsou tu banány. Potřebovalo z tohle. Tak, utop se. Já ti přání hnedka rychle splním. Počkej. Tak. Oj.
Teďka tady zase se zjevilo něco, že? No jo. Tak a teď to najít zase. No. Už ti budeme tam docela asi do pozadí. Kde se šlo k tomu červenému tomu? Pěrunstvu. Ne, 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 tu ne. Taky ne. Sem? Ne, tady je zase ta chujovina, kde jsem si ponadával. Jo, tady to bylo, že? Jo. Tak pro jistotu. Oj. Už chytám ty postřehy trošku na tady tyhle sty aspoň. Když už na nikoho jiného. Uhu. Oj. No a tam jsou. Co to je? Hele, co to tam slyším? Rádio? Ježíš, do čeho tu furt střílíš, ty kokote? Se mi to odevřelo zde. Ty! Nelítej se mnou, vole, furt. Jo, to je skvělé. Beru na vás tohle, vy kurvy jedny. Já se tu s váma nebudu srát, ze mě volat dělat nebudete! Něco jsem kurva řek? Ach jo. Ta dnešní technika. To mě vážně dokáže naštvat. No, konečně. Ale kde zas je? Ty vole! Já vás seru, já jdu pryč. Na nějakého chuja, vole, v plavacím kolu, vole, seru na něho. Já už do ničeho normálního nemám naboje, sakrat, nebudu se odbouchávat pořád nějakýma bušninama. Tak, co tady? Nic? Počkej, tady předtím jsem něco... Jo, tady? Hohohoho! Perla. Co to je za blbost? Proč to tu slyším? Hej! Předtím tady byl další přízdí sráč. O, já tě umím zmenšit. To jde zmenšit na fukovacího človíčka. Tak OK, no. Tak. Oj. Oj, oj, oj! Oj, ne. Kurva, jedna pod sebou. Tak. Žravka. Dvě žravky. Čekej. Hele. Secret! Dobře, ani jsem nevěděl, ale tvářil se to tady, že by tu něco mohlo být, někde to tu vedlo, tak jako OK. Hele, loďka nějaká potopená. Sakit. Čekaj, musím se podrbat, tak. Opovaž se po mě vystřelit. Ticho, vole. Ježíš, mi zase došla ta scuba gear. Jejku. Co to je? Aha.
tam tu oktapusku něco rozkřuplo, co to bylo? Taky ne? Hele, tam je žlutá karta. Ale tu nevím ještě, jo, už vím kam zasunout. Už vím kam ji zasuneme. Ale... třeba se tam nějak dostat, ale jak? Někde nějaký čudlík někde? Nebo to musím odbouchnout? Ne, vynechávají výbuchy? Zvuky výbuchu? Co to má být? Jo, a tady, rozbité. Ježišmarja, kombinace, tak na to se nadechnu, počkej. Tak. Ah, foj! Nevidím! Ještě jednou nadechnout. Počkej, ať vidíte radši. Ty vole, já to tu nechci hledat, kdyby měl aspoň ten. Měl aspoň vzduch nějaký. Oj. Něco se stalo, něco jsem otevřel. A. Ah. Výborně. Co se tu leskne? Oj. Fuj je to. Fuj je pír, fuj. Tak. A kam pak to vede? Jakaj do pírdele. Ale, pírdel. Další moje univerzální sprostá laška. Pírdel. Oj, to se mi nelíbí, jak se to otvírá, tady by mohl být nějaký bosák. A jak tak koukám, tak ani možná ne. Tak, jedem. Kam pak to jedem? Hele. To byl nějaký krátký level. Voodoo Caves! OK, jedeme dál. Čas na limbo! Oj! What the fuck? No, dámy a páni, bude to trošičku kratší. Pravděpodobně tady tohle stop, pokud si teda pamatuju ještě z toho video walkthrough, tak tohle stop měl být teda poslední level tady téhle hry, takže to si nechám teda až na příště a to příště teda natočím hnedka teďka, ale pro vás to bude opravdu někdy příště, jo, abyste teda mě správně chápali, takže pro toto videjko je to teda všecko, je to takové trošičku kratší o těch 5 minutek aspoň, nebo 6 minutek, záleží jak mi to potom ty intra tam zase to prodlouží nebo zkrátí nebo něco. No, tak jo dámy a paní, takže pro tohle videjko by to tady bylo všechno. Pokud se vám tady tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tohle videjko líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. Já budu na 100% určitě rád. Samozřejmě taky děkuji za zhlédnutí. Pokud jste ještě nenavštívili moji Facebook stránku, tak určitě tomu tak učiňte, ale nenutím vás k tomu, je to jenom vaše svobodná vůle, stejně tak jako vás nenutím se podívat na náš společný kanál s Picardem, kde natáčíme hry, které byly společně našemu dětství, převážně teda to natáčíme v multiplayeru a kooperaci, i když nějaký ten deathmatch, pokud budete hodní, se tam též najde určitě. Jo, takže kdo chcete, tak se tež na to podívejte, oboje naleznete v popisku tohoto videa, nikde jinde, neptejte se mě na to, jo, naleznete to ještě třeba v doporučených kanálech tam vpravo, když si rozkliknete můj kanál, jo, tak mezi hrstkou těch vyvolených najdete i právě Dual Project, jo, takže se podívejte, jo, takže prostě já potom třeba za to tež nemůžu, že si to video nepustíte a přijdete o tady tuhle tu informaci důležitou. Tak jo, tak snad ti, kteří to poslouchají vždycky až do konce, tak hold se tam na to podívají a s těma budu kamarád, no. Tak jo, dámy a paní, takže pro tohle video by to teda bylo už opravdu všechno, takže pokud už nemáte nic jiného na srdci, tak se mějte zase příště krásně. Mějte se. Tut de la frut.